Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry manažera za Baník Ostrava ve Fortuna Lize. Máme za sebou bohužel hořkou porážku a o to konkrétně porážku ve slezském derby proti Opavě. Budeme to chtít určitě odčinit, hodit za hlavu a odrazit se co nejlépe a budeme mít k tomu velice brzy příležitost. Čeká nás zápas se Slováckem, ale potom především velice těžká bitva se Slaví Praha. Takže odcestujeme do Prahy na Sinobo Stadium a dáme do toho vše a pokusíme se zlepšit a dostat se na nějakou trošku pozitivnější vlnu výsledků. Uvidíme, jak nám to půjde. Bylo to jako na úpačce, prozatím občas dobré výkony, výsledky občas horší. Tak jsem zvědavý, jak to půjde dále. Já vás tady všechny vítám. Moc vám děkuji za pozornost, za lajky, za tipy na hráče, na které se samozřejmě za chvíli také vrhneme. No a pokud se vám dnešní video bude líbit, hoďte mu prosím like. Já díky moc každému a vletíme na to. Máme tady nějaké zprávy, informace o tom, že někteří hráči, kteří byli reprezentovat v repre pauze, budou unavení. A skauti nám také našli nějaké hráče. A pokračují tady vyjednávání s některými našimi hráči, kde jsme to ještě nedokázali. Ty kontrakty doklepnou do úspěšného konce, Budínský jeden z nich. A tady se nám hlásá o pěkném rozvoji Kukučky, což je super, ve svém hodně mladém nízkém věku jsem mu dal už několik příležitostí a určitě mu to pomáhá jeho rozvoji, takže to je paráda. A Herenven má zájem o Faltu a chtěli by ho pořídit, takže uvidíme, pojďme na to vše mrknout. Tady je tedy Faltič a nabídka 675 tisíc euro. Tu levou stranu si nemůžeme úplně dovolit oslabit, takže prozatím tuhle nabídku odmítneme. A hnedka tady můžeme kousek níže mrknout na nabídku Stondeli. A to je nabídka na Klímu. Také prozatím odmítáme. A kde máme... Budinského. Tady bychom to měli. Jednání o kontraktu byla dokončena. Povedlo se nám to nějakým způsobem tedy dohodnout. Bude mít drobně navýšený plat, ale zůstane tedy naším hráčem, takže pojďme splnit, kývnout. To bychom měli. A zde tady dva hráči, které doporučují naši skauti. Jeden z nich tedy Mareček z Teplic. Ušený defenzivní záložník a také Zavadil. Toho jsme, myslím, nedávno sledovali a skautovali i díky vašim typům, tak teď ho tady doporučují tedy i naši skauti, 43 let. No a teď je řada na vaše typy. Začínáme tedy ve Slávii 18-letým mladíkem do útoku Fila Daniel, který tedy tady uvidíme blíže. Má solidní rychlost, 190 cm k tomu, jak je na tom silově. Rovnováha 74 také dost dobrá. Slušné i hlavičkování, tak to je zajímavý borec. Díky za tip samozřejmě a pojďme dál. No a ve Slavii zůstáváme. Macemil Madsen, střední záložník, 22 let. Dánský borec a těsné držení, ovládání míče, jeho největší přednosti. Ale i jinak vypadá solidně, 186 cm, 22 let, jak jsem zmiňoval, čili tolik tedy Macemil Madsen. Nyní zavítáme do týmu Bohemians a díváme se na Romana Květa, také střední záložník, 72, jeho souhrn vlastností, síla střely a výdrž jeho největší předností, ale ve všem je dost nadprůměrný. I jeho solidní výška, váha, takže nebude asi úplně snadné ho odstavit od míče. Roman Květ. No a tady něco pro fanoušky repu. Tomáš Kučera z Teplic, 29-letý střední záložník, nebo také, jak můžete vidět, stoper, kde umí naskočit. Takže všestranný borec, především do defenzívy a do středu zálohy, ale budete ho znát také pod aliasem TK27, rapper. Určitě budete znát, takže tady ho máme a já vám díky za tip. Síla střely, průnikové přihrávky, dobré driblování i celkově nevypadá vůbec zle.
zkušeností má hromadu a tady zbytek jeho různých vlastností. A tady už Denis Vavro, 24-letý stoper, slovenský borec z Kodaně, kde momentálně působí v dánské Superlize. 75 jeho overall, velice prudká střela, dobré hlavičkování, fyzický kontakt i výskoky, agresivita zisk míče taktéž. 189 to ještě je OK na stopera, pravá jeho silnější noha. No a dneska hodně se pohybujeme kolem té zálohy, tentokrát defenzivní záložník Tiehy z Liberce, 22 let, box to box midfielder, jak ho hra nazývá, tady od vápna k vápnu, měl by být všestrannějším borcem. Tady vidíme rovnováha, výdrž, ale i solidní rychlost na defenzivního hráče, síla střely také slušná, 180 cm pravák především. Další z vašich typů je útočník z Coventry City, Maxim Biamu, 30 let, už také toho má za sebou dost, zkušený borec, rychlý, dobře na tom fyzicky, 185 cm, a zde vidíme zbytek, hlavně tedy hroťák, ale zdá se, že je možné ho postavit i jako podrotového hráče, ale především se mu bude nejlépe dařit na hrotu. No a nyní gólman po čase, Krištof Vlasák, 24 let, 65 momentálně, a solidní výskok, určitě si poznačím, případně do budoucna, i když tady Opava. No a dnes to uzavřeme v Hradci Králové, co se týče vašich typů. Vlkanova, 74, 26 let, všestranný borec, střed zálohy, kraje zálohy, ofenzivní záložník, podroťák, křídla, opravdu hodně, hodně všestranný. A zde vidíme jeho tady největší přednosti, dobře je na tom technicky, rychlostně. Musím ale zmínit jednu věc, já jsem strašně byl pozitivní ohledně toho peče a jsem stále pozitivní, je to úplně úžasná věc a perfektní, vypiplaná do detailu. Jedna věc, která se mi ale možná trošičku nelíbí a možná bych chtěl na tom zapracovat do budoucna, do nějakých dalších updateů, trošičku možná si více pohrát s těmi vlastnosti a schopnostmi hráčů, protože mi připadá, že 99% hráčů a jedno na jakém postě hrajou, mají všichni úplně stejné vlastnosti, prostě všichni, já nevím, 70 až 75 se to prostě pohybuje a tím pádem drtivá většina těch hráčů bude jako na tom trávníku působit úplně jakoby strašně stejným způsobem, prostě nebudou tam nějaké rozdíly, neuvidíte někoho, kdo je prostě silový hráč, někoho, kdo je rychlostní hráč, někoho, kdo je hodně technický, prostě všichni ti hráči, ať jsou různých typů zatím, co jsem dostával ty vaše typy a díval se na ty jejich vlastnosti, tak v ničem nevynikají, v ničem nezaostávají a většina těch vlastností prostě kolem 70 by to chtělo možná tohle trošičku ještě prokutit do dalších updateů. Nemá to být nějaká kritika šílená, prostě jenom jo, ty obličeje a všechno, stadiony, dresy, fotky, všechno úplně luxusní, ale třeba zase do příštích updateů by možná i tohle, s tím si chtělo trošičku více pohrat. No a já vám všem děkuji moc za tipy, díky, stále jich tam mám ještě obrovskou hromadu, takže někdy příště budeme pokračovat. Tady pohled na tabulku. 8. místo, 14 zborů na našem kontě, na čele je Slavia, která se dostala před zbrojovku, Sparta 3. No a náš nejbližší soupeř, Slovácko, 14. pozice. 11 bodů, pouhé 3 body rozdílu mezi námi, je to tam dost vyrovnané. Takže pokud by nás zrubli, budou nás mít. A je tady dnešní první zápas. Jak vidíte, pořádně temno. A snad se mi zdálo, že i jsem viděl kapky deště. Jestli mě zrak nešálil. Hostíme Slovácko. A potřebovali bychom se po té porážce s Opavou odrazit ideálně výhrou. Zdá se, že reflektory už se rozžavily naplno. Viditelnost už je lepší než před chvílí. 1-0, Boleslav, 19-22. A nevím, jestli to má být předpověď budoucnosti, či co.
Tak. Oba celky připravené a nám nezbývá, než na to vletět. Se pojďte podívat na sestavy. Začneme nejprve naší Klíma, Buchta, Kuzmanovič, Falta, Horák, Ekpai, Fleischmann, Kukučka, Pokorný, Douděra a Laštůvka v bráně. Střídající hráči připravení na lavičce, jste mohli vidět na pravé straně. No a tady Slovácko, Jurečka, Aldin, Havlík, Holzer, Daníček, Petržela, Kalabiška, Hofmann, Kadlec, Reinberg a Nguyen. No, tak uvidíme, co mistr Holzer. To bude pikantní souboj. A nejen pro něj. Teď už držte palce a vletíme do toho. Začínáme tedy s míčem odzadu. Ekpai. Tohle mi úplně nesedlo. Tak jsem to úplně nezamýšlel, ale nevadí. Buchtič. A na Horáka. Tady už bude Douděra přebírat míč. Hodně zatažený tým Slovácka. Pojďme to přetáhnout po lajně. Buchtič. Zkusíme netká na Klímu a ten by mohl z první pálit. Ještě to tam bylo tuším tečováno. Nguyen bude rozehrávat nakrátko. První naše akce tady neúspěšná. Nákop dozadu, ale Douděra připravený. Kuzmanovič by měl jenom tak sklepnout, ale sklepl příliš prudce. Ještě Buchtič to přepošle. Škoda, že to neprošlo až na křídlo. Ještě Flaška tady bojuje a musí už zpátky, protože teď tam bude chybět. Falta se bude vracet také. Z nejhoršího jsme, doufejme, venku. Tady ještě Pokorný v lavičkovém souboji a Flaška předá Buchtičovi. Kuzmanovič přebírá Ekpai, jestli tam také bude zabíjat. Zkusíme mu to předat. Ježíš, na křídlo, no. Zkusil to. Ale že by uspěl, se říct nedá. Takže tady Nguyen, Kukučka úspěšný v tom souboji a myslel jsem si, že ten míč 100% mám, ale nakonec se zvedl tak do výšky, že jsem ho podběhl. Ty vole, a teď tady také jsem si byl jistý, že ho mám s Faltou. Ještě tady ale dobře Buchta zapracuje a pomůže nám ho udržet a my už to pojďme vrátit dozadu, tady Horák. A můžeme rozjet další akci. Pojďme se vytáhnout trošičku, nastavit trošku útočnější hru. Soupeř tam také měnil nějak taktiku. Horák. No, nervozita na našich kopačkách a řada chyb v rozehrávce. Hofmann. Pojďme vytáhnout ten pressing. Dávat ale vzadu pozor na tyhle míče. Teďka si tam kluci dávali přednost. Málem z toho byl průser, tam došlo ke srážce, ale takové oboustranné. A tady jsem si byl jistý, že to Laštůvka bere. A nebral. Klíma. Falta, ale nemá tam úplně podporu. Předá Fleischmannovi, ten to tam pošle, ale tenhle centr spíš vypadal jako střela, než jako centr. A šlo to přímo prudce na golmana. Tady Buchta tečoval ten míč, protože asi jinak se to nazvat nedá. Horák. Buchta jenom tak lehce posunout. Kluci to vyřešili dobře, teďka nečekaně možná pod sebe jsem myslel. Ale na to už dokázal ten obránce skvěle zareagovat. Je to takové hodně roztahané. Douděra a tady v offsideu pravděpodobně Klíma. Ano, píská se nám, i když je to gol. A vracel se, ale v době přihrávky byl výrazně v offsideu. Občas je to potřeba zkoušet i takové situace, protože to je často zlomek vteřiny, kdy ten hráč se třeba může dostat z offsideu ven, nebo naopak. A tady škoda, pěkná přihrávka, pěkná myšlenka. Kuzmanovič měl i větší rychlost než ten bránící hráč, ale on ho potom zatahal a rukama si ho udržel. Takže se k tomu dostat nemohla. Tady zajímavý souboj, který ale otevřel příležitost pro Slovácko a první jejich šance, která mohla skončit průserem. Tady jsme viděli ještě jednou ten souboj, který soupeř nakonec ustál a byla z toho velká šance, ale ta střela
Mohla být mnohem lepší, buďme rádi, že nebyla. Ještě jsme se nedostali úplně do nějaké vyložené akce. Brání hodně, hodně zataženě a dělá nám to problémy. Horák zkusí vrátit Ekpajovi trošku. Nemůžeme na ně najít recept, středem nám to nejde, po křídlech zase děláme chyby. Takže out. Nějaké zmatky v obraně, zdá se, nenastaly. Ale pozor, tady chyba v rozehrávce a bude to bez karty, ale pořádně výrazná domluva pro Havlíka, který šel po míči, ale přehnal to a dost ostře zasáhl našeho borce a zkusme to tam poslat. Oh, tam stačilo, kdyby se toho někdo trošku dotkl, jenom změnil ať už hlavou nebo nohou tu dráhu toho míče. To by byla velice nebezpečná situace, ale nedostal se k tomu vůbec nikdo. Což je škoda. Aspoň ty vzdušné souboje většinou vyhráváme. Ale nelíbí se mi, že jsme moc zatažení, i když mám nastavený teďka Gegenpress a větší ofenzívu, tak potřebujeme tu linii ještě víc vytáhnout tady do úděra na Ekpaje, kterému se tam teď otevírá prostor. Zkusí se dostat individuálně do šestnáctky, stále Ekpaj, Maria. A střela jako od prasete. Tady dobře. To se mi strašně líbilo, že i takhle jako v té rychlosti jde prostě změnit směr a využít té rychlosti a dostat se třeba jeden na jednoho. Bez toho, aniž byste nutně museli spamovat nějaké super duper klíčky přes 50 tlačítek. A tam byl dobrý náběh, ale bohužel netrval dostatečně dlouho. A myslím si, že tady už nám to rozhodčí utne, to je... Ty vole, teď tam bylo dost prostoru a hodně našich hráčů, z toho by mohla být velká šance, ale není z toho vůbec nic, rozhodčí trošku necitlivě, ale... Jako ten nastavený čas vypršel, takže OK, a tady statistiky, 50-50 držení míče, 2-1 na střely. V závěru jsme to trošku zlepšili, tak snad na to navážeme. Druhý poločas zahájen a jestli jsem slyšel dobře, tak ano, střídání kout... Za Kalabišku a tady Pokorný zachránil náš tým, protože tam už by ten hráč běžel sám. Ukazuje se tam klima. Ty vole, to snad není možné. Skvěle se tam dostal, bojoval na několikrát, se tam dokázal tomu míči dostat. Ale prostě ta střela nestihla přijít. Klima. Ekpaj by měl rychle z první na Kuzmanoviče, ten by... Teďka jsme se nepochopili. A Reinberg to dostal do hlavy, Fleischmann by neměl moc spěchat, protože to trefí ten míč a Horák tam chce balon. Přenese na douděru. Ekpaj musí udržet toho hráče od těla a bude z toho doufejme rohový kop, protože mám pocit, že tam ještě po cestě tečovalo i našeho hráče znovu. Asi ne nakonec a měl by to být roh, je to tak. Takže pojďme to tam fouknout někam do středu. Tak si to zopakujem. No, příliš prudké, příliš k zemi, pojďme zkusit trošku zvednout výše ten míč. A Horák se dostal k zakončení, ale letí to kilometr nad. Zatím ještě počkáme na střídání. Pojďme, pojďme, pojďme. Flaška trošku zariskoval. Korný obloučkem, tady bude volný falta. Má tu i flašku. Falta, Buchtič by mohl zpět na kraj, dobře. Teďka to chce zpětnou přihrávku. Dobře to teď kluci vymysleli, ještě Klíma bude pálit. Velká šance, pěkná střela.
Tohle si zasloužilo branku. Teďka jsem se díval, jestli tam ještě nebyla možnost někde přihrát, ale oba tam byli Kuzmanovič s Ekpajem dost pokrytí. No a další rohový kop pro nás. To bude asi příliš prudké. Buchta tam upaluje zpátky. Tady bude docela volný douděra, ale už je pokrytý. Na kraji 16 Ekpaj. Musel to předat. A co? Tak tady mu to sjelo z nohy. A vůbec to nevyšlo. Tady. Myslím, že ten hráč spadl sám. Horák s Jurečkou a Buchtovi to prošlo mezi nohama, to není dobré, škoda, to mohl být zajímavý protiútok. Kuzmanovič ještě blokuje a Doudera tam bude upalovat, ale Holzer může vyrazit vpřed, ještě Ekpaj s ním válčí a úspěšně vybojuje ten míč. 64. minuta, stále nerozhodný stav 0-0, je to bitva. Pozor. No, dobře. Dobře, Buchta zabíhá. Teď tam je ale úplně osamocen v sendviči snad 4 hráčů Slovácka. Ta jejich obrana je prostě skálopevná. Teď ale průser, obrovský průser. Petržela, nemůžeme se k němu vůbec dostat, až teď se to podařilo Kokočkovi. Tak jeho výkony jsou opravdu perfektní. Šance na protiútok, dobře. Byl Klíma. Tady tam výtečně udržel tu hru v akci a dobře si teď Falta odstavil ten míč tak, aby nastavil tělo a vybojoval si faul. A měli bychom střídat. A je to tady. Defe, Jaroň, Budinský tam na to vletí. Právě on tady teďka pošle míč do šestnáctky. Netuším, od koho to šlo ten míč. Ale myslím si, že to je míč pro nás a rohový kop. Takže další příležitost zahrozit ze standardní situace, ale ty nám vůbec nejdou. 20 minut do konce, Slovácko stále drží nadějný výsledek a remízu. Ale to už neplatí, protože čerstvý Defe, který vletěl na trávník, velice rychle vypálil. Po zemi se ten míč propadl skrze to klubko těl. Pravačkou to tam krásně. Poslal na bránu a tady to uvidíme ještě jednou. O, tak. To byla mnohem lepší střela. A těžší střela, než se zdálo z toho plynulého pohybu ze hry. Teďka pojďme se lehce zatáhnout. Ale nepřehánět to. Budinský, Jaroň. Teďka nám to trošku poskakuje. Dobrý. Buchta. Uskočilo mu to na poslední chvíli a nabral to spotkem podle mě. Vneslo se to příliš vysoko. Tady ještě jednou. Já. Škoda, škoda, škoda. Fouknout jim tam druhou rychlou branku, to by je možná zlomilo. Ještě jedno střídání, Cecilia za Jurečku. A tady Kukučka, ale Jaroň tady nebude dříve. Přesto bojuje a tohle pěkný míč tam musí být, ale Laštůvka. A teď pozor, to bylo trošku riskantní, myslel jsem, že to pošle obloukem vzduchem. Ne po zemi. Jaroň. Budinský. Měl dvě možnosti, buď to zkusit se rychle poslat dopředu, anebo to naopak seknout pod sebe, protože po něm ten hráč šel a bohužel správná byla ta druhá možnost. A tady teďka děláme chyby v té rozehrávce, Petržela. Dobře. Tohle asi zabolelo, 10 minut před koncem. Slovácko může pokračovat v tlaku a je to konec pro Holzera. Ale začátek pro Šašinku, takže hodně zajímavé střídání. Z pohledu Baníku a tady Jaroň, dobře, a pryč. Pryč. A navíc tady bude číhat Klíma, dobře, ale nakonec ten míč dostal trošku rotaci. Budinský tady, dobře, paráda.
Defe. Autor zatím vedoucí branky a pošle to tam Budinskému, který si tam ukázal. No a teďka jsme se nepochopili úplně na tom křídle. Teď tam nevidím své spoluhráče úplně. Oh, tak tady bych jako si myslel, že se to dalo písknout. Tam ho hodně jako obtěžoval a tahala. Teďka musíme ji faulovat. Zatáhnout se více. Šašinka tady zkusí se dostat vpřed. Dobře douděrá. Výtečný zkus. 4 minutky se budou nastavovat, teďka to jenom držme. A případně se pokusme ještě tam fláknout jednu branku. Ty vole, mu to uteklo. Nemohl přihrát, musel to nějak s kluzem zkusit. Tam jsme měli dva hráče a vypadalo to tam nadějně a čerstvý Sicilia vyhrál v tom souboji a tady unavený Klíma, bohužel strašně dlouho mu to trvalo, ale soupeř si tam pomáhal nedovoleně. Byl tam nějaký faul. Nabral ho. Takové všelijaké, no my to pojďme poslat někam. Ideálně do pryč, na out. Tady prostě už musíme strategicky. Nesmíme ztratit body, když jsme blízko výhře. A pískej konec. Je to tam, vítězíme nakonec po tuhé bitvě se Slováckem 1-0. A po prohře s Opavou se vracíme na vítěznou notu. A snad nás to nabudí dostatečně na zápas v Praze proti Slávii. Tak v druhém poločase jsme zabrali. A převzali jsme na svou stranu jak držení míče, tak výrazně jsme přidali střel. A ta aktivita se vyplatila. No a hráčem zápasu asi autor trefy. No a ostatní výsledky. Tam se pálilo mnohem více a Opava prohrává. Karviná z Bohemians prohrála. Teplice si poradili s Jabloncem. Sparta doma podlehla Viktorce. Remíza Hradce se Sigmou, Slavia ale také zvítězila ve svém zápase, takže taky budou ready. Zbrojovka podrtila Zlín a Liberec Boleslav 1-1. V tabulce to vypadá takto, já jsem zmiňoval, že to tam je vyrovnané a tato výhra nás posouvá už na 5. místo. Tak to je skvělá zpráva, no a teďka jdeme na vedoucí tým. Slavia 25 bodů, 3 body před Zbrojovkou a máme šanci teďka výrazně. Výrazně si říci o to, aby se s námi počítalo, pokud bychom dokázali získat skalp Slavie. No a zde i zbytek tabulky sjedeme si níže. Zatím nejhůře na tom Hradec Králové a Mladá Boleslav po 9 bodech na posledních dvou příčkách. Spekulace o přestupu Kuzmanoviče do slezského FC Opava. OK, počkat. Tak to jsem, kámo, neslyšel. Kuzmanovič k tomu dodává, ano, slyšel jsem ty zvěsti o tom, že tam na mě přišla nabídka. A pokud je to pravda, tak je to jako nepotěšující, jak to říct. Jako, těší mě to, nebo jo, volně přeloženo. Teď nemůžu dostat na jazyk to správné slovo. Lichotí mi to takhle, asi nejideálněji. No a pojďme na to mrknout. Máme tady nabídku na hostování Kukučky z Mladé Boleslavy. No, vzhledem k tomu, jo, jak se mu daří a jak u nás teďka začal často hrát, tak nemyslím si, že by to mělo úplně smysl. Jako v Boleslavi by si asi zahrál, jako zabránil by si dost. Vzhledem k tomu, že jsou poslední a tak asi ta obrana tam má co dělat a má plné ruce práce. Ale, opravdu mě překvapuje a hraje dobře a ponecháme si ho v týmu prozatím. No ale na Kuzmanoviče tady žádná nabídka z Opavy není, takže asi skutečně zatím jenom nějaké spekulace v médiích. A jdeme na to. Cesta do Prahy je za námi a teď už nám zbývá jenom
předvést maximum na trávníku, nechat tam vše. Tady trošku zklamání televizní režie, vzhledem k tomu, o jaký zápas se jedná, že to teďka trošičku zkrátili, vždycky občas během té ligové sezóny ty takové ty představovačky před zápasem někdy bývají ty zkrácené, někdy ty plné. Zrovna tady bychom chtěli vidět možná plnou, ale tak nevadí, půjdeme rovnou tady do akce, ale podíváme se ještě na sestavy u nás. Několik změn vynucených únavou. Almáši na hrotu, Falta, Janošek, Tetour, Ekpaj, Kaloč, Sané, Liška, Takáč, Duroška a Budinský v bráně, takže notně pozměněná sestava. Tady vidíme vlevo sestavu Slávie, Krmelec na hrotu, Linger, Ševčík, Plavšič, Traore, Holeš, defenzivní záloha, no a Kolář v bráně, OK, OK. No, jdeme na to. Slávia tady u míče a utkání zahájeno. Budeme lehce zatažení, ale chtěli bychom také presovat. Tuhle Krmelec se tady hnedka probojoval. A podívejte se, tlačí. To Sané asi nestihne a Plavšič tam bude muset zpracovat teďka. Dobře, ale Tetour. Ty vole. To nevyšlo, pojďme si to vrátit dozadu a trošku to sklidnit. Takovému utkání je potřeba dostat se do klidu a do pohody v úvodu zápasu. Kaloč. Juroška a Ekpaj. Ta křídla v podstatě zůstala jako jediná z toho minulého zápasu. No. Kaloč, zkusíme se dostat až k Tetourovi a Almáši by mohl pálit, ale nesedlo mu to. Byl tělem jakoby postaven, takže musel se hodně otáčet k té střele a nedokázal to úplně usměrnit. Talověrov. Nachází ho Leše a tady Ševčík přebírá balon. Zdá se, že po nás půjde hodně ofenzivně teď, ale bohužel obrovský problém, protože jsem se nedokázal přepnout prostě na žádného hráče, kterého jsem potřeboval. To Slavii umožnilo dostat se do zakončení. To se nesmí opakovat. Byla tam prostě velká díra mezi naší záložní a obranou řadou. Tetour si zbíhá na křídlo. Pokusí se najít Almasio? Ne. Předáme Ekpajovi a Kaloč by mohl zkusit vypálit z dálky. Chvíli to vypadalo, že to letí krásně, ale nakonec jsme mohli vidět, že tam něco málo přesnosti chybělo. Razance ale ne. Tady bach a vrací až dozadu. Já nevím, jestli bychom se neměli povytáhnout, jestli my tím, že budeme zatažení, jestli si nepřivoláme na sebe problémy. Tyhle, už to zase začíná. Almáši se tam zapojuje a pomáhá. Teď tam rozhodčí, nevím co ukazoval. Chvíli jsem si myslel, že Almáši fauloval. Tohle bude nepříjemné, stočilo se to trošku více, než jsem čekal. Ale vyřešeno dobře. Ekpaj. A v offsideu Almáši, tak to jsem neviděl. A tady to vidím. No chyběl kousek. Obránce vyrážel do protisměru, on udělal úkrok zpátky. Takže stačilo, kdyby ta přihrávka šla o chloupek později a bylo by to OK. A tady průser, protože tam byli tři naši hráči kolem a nikdo se nedokázal zorientovat. Tady to jde na Saného a ten musí takhle vzduchem na faltu. Okamžitě ale... Dobře, Faltič. Tohle bylo riskantní. Kračujeme po křídle. Ještě zpět. Bohužel ten offside ani neřeším, spíš jako to, že ta přihrávka šla trošku jinak. Nepostavil jsem se tam k tomu dobře, myslel jsem, že to proběhne trošku jinak. Pojďme se lehce vytáhnout, já doufám, že toho nebudu litovat, zatím v obraně spolehlivě jsme byli.
Pojďme zkusit trošku vystrčit růžky. Au. Dobře, to udělal. Ševčík s někým, nevím, kde to byl, a Tetor musí dozadu na Budiu. Přeneseme, tady hodně to taháme po téhle straně. Zkusíme středem. Tohle měl Juroška těžké a... Ou, tady ale Ekpai předvedl skvělý pressing. Probojovává se do 16, ještě si to stopl. Tetor palí! Ty vole, nestihl jsem skrotit ten balon. Tak teďka obrovská příležitost a mohli jsme se dostat do vedení. To by byla senzace. A tady Janoškovi utekl ten míč. Dobře tam ale Kaloč. Ty vole! Zatracený kolář. Tak během 2 minut jsme měli 2 obrovské gólovky a podívejte se, Slavia teď neví, kde jim hlava stojí. Dobře jsme je teďka pozlobili, udělali tam i nějaké chybičky a další tady následuje od Baha. Pojďme toho využít. Aj shit. Chyběl kousek, neprošlo tam. Tím sledujeme pěkné bojovné utkání a... Uf, ještě rozhodčí už pískal předtím, protože tam byl ještě ten zákrok a... Janošek. Pouze domluva, plavšiče oba se vřeli do kleští. A blíží se konec prvního poločasu. Dobře Kaloč. A ještě Almáši, ou, teď tam o sobě podle mě nevěděli a srazili se takovým nepříjemným způsobem. Ale to už nic neznamená, jdeme do šaten. Za stavu 0-0. Tak uvidíme, co nám přinese druhý poločas. Tady statistiky. Lepší držení míče i více střel. Především ta poslední desetiminutovka, tam jsme to rozjeli. A to by mohlo být pozitivní. Tady bychom brali samozřejmě i remízu odsud. Ale myslím si, že můžeme sahat i po výhře. Pojďme na druhý poločas. Teď budeme u míče mi začínat navíc. A opět střídání Slavie. Stejně jako Slovácko i oni střídají. Masopusta jsem tam viděl, že naskočí do akce a ještě jedno, myslím. Ekpai. Sané. Juroška. Stupně. Se propracováváme dopředu, ale tady Falta asi nepočítal s tou přihrávkou. Já jsem to také mířil a doufal, že to půjde trošičku jinak. A tady Kaloč. Dneska skvělý výkon, vybojoval už celou řadu míčů. Teďka dobře. Dobře, kluci. Ekpai to nestihne. Stihl to! Gól! Je to tam! Almáši se prosazuje hlavou. Jeho výkony nebyly v poslední době, kdo ví, jak skvělé. A Klíma se dostával pomaličku, polehoučku spíše do základní sestavy než on. A teď se nám tady konečně prosazuje po krásné akci, to byl tuším Tetor s Ekpaiem, kteří tam dobře zakombinovali a Ekpai předvedl i rychlost a ten centr se povedl parádně. Nicméně i takto Almáši neměl snadné a usměrnil ten míč do brány skvěle. A dostáváme se do vedení. No. Ještě ale bojujme. Hromada času před námi. Celý druhý poločas téměř. Ou, škoda. Kdybychom tohle čapli, tak... Masopust, Plavšič, tady Ševčík. Škoda. Falta. Masopust hodně aktivní, poté co... Přišel do akce a Liška musí raději takto a vyřešil to dobře. Falta, tak jsme opět u míče.
Tady říká loď volný a může v klidu až na takáče a můžeme rozjet další akci. A blouček na ekpaje. Ou, tady tečovaný míč, teď jsem si nevšiml, co se tam stalo, už jsem myslel, že to projde, tak jsem se díval jinam. Podle mě tam ještě strčil asi ten hráč nohu a zblokoval tu dráhu z toho míče. A teďka tady ve velkém počtu Slávy jste vyrazili vpřed. Pokus najít Almášiho nebo Janoška a nevyšlo to. Tak teďka pozor na zrůstající ofenzivní snahy Slavie. Dobře, Janošek. Škoda, ten míč. Chtělo, aby to letělo ještě trošku možná prudčeji. Takhle to letělo obloučkem takovým, že se to tam už hodně zbrzdilo Almášimu a musel zpomalit a už ho ti obránci zcvakli. Dobře, Plavšič, teďka technicky. Nemůže. Máš. Ty vole, kam to prošlo? Až Krmelec se dostal k zakončení. No, tak Slavia samozřejmě zvyšuje obrátky. A my bychom měli střídat. Tak dámy a pánové, Leonce pozměníme formaci kromě střídání a budeme hrát na dva defenzivní záložníky. Takže jenom drobná úprava a trojice střídajících hráčů, jinak by mělo zůstat vše při starém. Dáme tam čerstvá křídla na nějaké protiútoky, ať tam máme připravené odpočaté hráče. Budinský může ten míč poslat co nejdále. Tecl nahradil Krmenčíka. Ještě tam toho možná bylo více, nestihl jsem zpozorovat. A dobře, tady vyřešená tahle situace a tady právě čerstvý koncový, kterému se tam otevřelo okénko, ale bohužel ztratil balón a tady Takáč, který se vracel výtečně. Nejenom, že tečoval ten míč, se kterým by už ten hráč asi utíkal sám na branku, ale ještě to potom vyřešil úplně a tady dobrý míč na koncevoje. Měl jsem zkusit přihrát ještě nějak, ale ta střela nebyla vůbec špatná, nedělala problémy golmanovi a tady dobře Almáši přečetl tu hru a bude z toho rohový kop. Čas se krátí, stále vedeme. Jdeme si přivolat někoho. Rozehrát to nakrátko. Ty vole, co to? Dobře. Tak. Takhle se podělávají rohové kopy. To nevím, co ta přihrávka měla znamenat, ale budíš. Tak teď pojďme zpátky. A pojďme trošku zodpovědněji. Máme tam nastaveno, že opravdu teďka už budeme se snažit, když se to bude blížit naší 16, zaplnit tu 16. Tady Janošek to ještě stihne. Neprošlo to, kam jsem potřeboval, tady obrovská chyba, která by nás mohla set sakramentsky mrzet, ale naštěstí golman chytá, tak ten nevím, co to bylo. Měli jsme tam spoustu hráčů kolem sebe a tady jsme mohli vidět tu prachbídnou přihrávku. Ještě jedno další střídání. Ne, oni mu to tam nepošlou. Ale poslali. Takáč čistí. Almáši podržel a bude tady mít Jaroně. A ten by měl pádit ku předu někam. Ty vole, Almáši už je v háji, bych ho potřeboval taky střídat. Bohužel. Tedy střídání nemáme. Teďka to musíme odmakat. Dobře, Buďa. Dobře načasováno a ještě to vybojuje znovu. Na konce voje teď a pošli mu to. Ale ne ty vole do dráhy, ale nakonec dobrý. A tady bohužel Almáši, nevím proč, se prostě na zlomek vteřiny zastavil. Kdyby se nezastavil a pokračoval by, tak by se k tomu míči myslím dostal dobře a včas.
Jaroň. Špatné zpracování Almášiho, bohužel. Další velká šance, do které se mohl dostat, ale měl to těžké, to byl těžký balon. A závěrečný tlak. Janošek. 2 minutky se budou nastavovat. A drž, drž. Ty vole, jako pytel hrušek. Je to tam. Tahle šance nakonec gólem neskončila, ale druhý výsledek 0-1 nebo 1-0 v řadě za sebou, ale hlavně druhá víra v řadě za sebou, a tohle jsou mega cenné body, které jsme ukradli vedoucí Slavy, a z Prahy se budeme vracet o 3 body bohatší. Tak to byla bitva, skvělá bojovnost a myslím, že velice dobrý výkon od našich hráčů. Je to tam. A tady také závěrečné statistiky, vyrovnáno 48-52, 3-7 na střely. No ale hlavně ten jeden gól nám tam padnul a... A máš i vyhrášen hráčem utkání. Ekpaj také 7, a myslím si, že více hráčů by si zasloužilo trošku vyšší známky. Tady to nebylo jenom o gólech nebo asistencích, ale o celkové hře. Kaloč tam vybojoval řadu míčů. Dobrá práce celkově. No a tady ostatní výsledky. Slovácko Budějovice 1-0, Opava Karviná 1-4, Bohemians Teplice 2-2, Jablonec Sparta 1-1, to je dobrý výsledek pro nás. Viktorka Hradec 0-0, také dobrá zpráva. Sigma Liberec 1-4, Zbrojovka Pardubice 0-0, Boleslav Zlín 1-1, spousta remíz. A to je velice pozitivní pro vývoj v tabulce a my se prokousáváme dokonce na 4. místo a stahujeme tu čelní skupinku týmu. No, tak to je krásný pohled, to je krásný pohled. A před pár dny jsem četl nějaký komentář pod jedním z minulých dílů, že dělám ostudu Baníku, tak nemyslím si, bojujeme na krev, dáváme do toho všechno a sezóna se vyvíjí solidně. A samozřejmě prohra s Opavou mrzí, ale... Bojovnost se upřít nedá a teď už přicházejí i ty výsledky, takže uvidíme, Slavia tady na čele, Sparta se propadla a dole Boleslav Hradec a Opava po 10 bodech a začínají ztrácet trošičku. No tady se hovoří o Kukučkovi, který si vybojoval docela zásadní místo v týmu a rapidně roste a promluvil si s námi v rozhovoru. Abych byl upřímný, je to tady to prostředí kolem klubu, které mi pomohlo růst. Nemohl bych být šťastnější, než tam, kde jsem momentálně. Miluju tenhle klub. Paráda. Pozitivní slova. No a Zbrojovka Brno. Zbrojovka Brno. Další mega těžký zápas. Zbrojovka teďka trošku zaváhala párkrát. A mohli bychom toho zkusit využít a to bychom je dorovnali, pokud bychom je porazili. Takže uvidíme. Každopádně, dámy a pánové, pro dnešní díl je to vše, já vám děkuji za pozornost, díky za lajky, pokud se vám video líbilo, hoďte mu like, díky každému, no a samozřejmě děkuji za tradiční tipy, které mi posíláte na hráče, určitě se hodí a je to paráda. Teď se ale loučím, uviděme se příště, na viděnou, naslyšenou.